Zkrátky mysli, co je to social norm? Social norm neboli sociální normy jsou nepsaná pravidla chování, která určují, jak bychom se měli chovat v určitých společenských situacích. Tyto normy jsou vytvářeny a udržovány kolektivním očekáváním společnosti a mají silný vliv na naše rozhodování a chování. Lidé se často podřizují těmto normám, aby se vyhnuli sociálním sankcím, jako je odsuzování nebo vyloučení, a naopak získali sociální schválení a přijetí. Sociální normy formují způsob, jakým interagujeme s ostatními a ovlivňují naše každodenní rozhodování. Zkrátky mysli, social norm, příklad. Představme si situaci, kdy jde Jan na pracovní oběd se svými kolegy. Všichni si objednají standardní obědové menu, ale Jan by si rád dal něco dražšího, co není v nabídce dne. Přesto se rozhodne následovat příklad svých kolegů a objedná si stejné jídlo jako oni, aby nevybočoval z řady a zapadl do kolektivu. Tímto způsobem se podřizuje sociální normě, která v dané situaci vyžaduje přizpůsobit své chování většině. Zkrátky mysli, social norm, jak vzniká. Sociální normy vznikají prostřednictvím interakce mezi jednotlivci v sociální skupině a odrážejí společné hodnoty, přesvědčení a očekávání. Tyto normy se formují na základě opakovaného chování, které je vnímáno jako vhodné nebo očekávané. Když dostatečný počet lidí v určitém prostředí začne určité chování přijímat jako standard, stane se toto chování normou. Normy se mohou měnit v průběhu času, a to v reakci na nové informace, měnící se společenské hodnoty nebo externí události, které ovlivňují společenský konsenzus. Zkrátky mysli, social norm, na co si dát pozor. Je důležité být si vědom vlivu sociálních norem na naše chování, protože někdy mohou vést k nežádoucím výsledkům. Například se můžeme přizpůsobit normám, které jsou škodlivé nebo neetické, jen proto, abychom se vyhnuli vyloučení nebo kritice. Také bychom si měli uvědomit, že ne všechny normy jsou univerzální. To, co je považováno za normální v jedné kultuře, může být neobvyklé nebo nevhodné v jiné. Kritické myšlení a uvědomění si kulturních rozdílů nám mohou pomoci rozpoznat, kdy je vhodné normy následovat a kdy je na místě je zpochybnit. Zkrátky mysli, social norm, jak jej můžeme využít. Sociální normy mohou být efektivním nástrojem pro pozitivní změnu v chování. Například v kampaních na podporu zdravého životního stylu nebo ochrany životního prostředí můžeme využít síly sociálních norem k motivaci lidí, aby se chovali ekologicky a třídili odpad, nebo si více starali o své zdraví. Když lidé vidí, že jejich vrstevníci a společnost kolem nich preferují určitý druh chování, je pravděpodobnější, že se k tomuto chování připojí. Využití sociálních norem v marketingu a kampaních tak může být silným nástrojem pro dosažení žádoucích výsledků.